Dlouhé čekání je u konce. Nyní se dali do pohybu události, které již nelze zastavit. Storští pánové si mysleli, že když useknou hlavu hadovi, tak se nás zbaví. Jako vždy se mýlili. Jděte na hradiště, s mým slovem. Povolejte oddíl. Tohle bude jejich šance se ukázat. Teď je ale zapotřebí, aby jsme udělali, co je v našich silách a ukončili to teď a navždy. Jako bratři. Ano, jako bratři.